Co se stane, když se ztratí kouzelná listina, ve které se úplně poprvé píše o královském městě Ústí nad Labem? Budou se dít určitě zvláštní věci, ovšem dlouhonozí skříci to nenechají jen tak. Dopadnou na konec zloděje nebo listina nenávratně zmizí? To se dozvíte ve zcela nové pohádce Dlouhonozí skříci a ztracená listina. Pohádku uvádí v premiéře od 23. prosince regionální televize Ústecko. Nebo si ji už nyní můžete zakoupit na DVD v informačním středisku města Ústí nad Labem.